Nákup vysněného auta může i pěkně bolet, a proto doporučujeme, abyste si ještě před samotnou prohlídkou nechali auto prověřit na carvertical.cz. S kódem UKAŠKÁRU máte navíc 20% slevu na první prověření, tak hodně štěstí s výběrem. Čau, vítám vás u novýho dílu UKAŠKÁRU, ve kterém se přesuneme do doby, která je pro spousty autičkářů vůbec ta nejlepší. A to jsou devadesátky. Reprezentanta mám právě teďka vedle sebe, je to Ferrari F355 z roku 1997. Osmiválec, samozřejmě atmosférický, o objemu 3,5 litrů a výkonu 380 koní. F355 se vyráběla od roku 1994 až do roku 1998. Jak už jsem říkal, tenhle konkrétní model je z roku 1997 a to je i ten rok, ve kterém Ferrari přišlo s automatickou převodovkou a řazením pádlama pod volantem. Tuhle verzi naštěstí nemáme, a to z toho důvodu, že jsem na ní slyšel jenom samej hejt, ale hlavně, a to je nejdůležitější, jsem si chtěl vyzkoušet tady ten legendární klacek. Je to celkem porod, ale k tomuhle autu to neskutečně sedí a nebral bych nic jinýho. Tohle auto je taky poslední mrkačka od Ferrari a to ten devadesátkovej look jenom umocňuje. F355 se dělala ve verzi Berlinetta, to znamená normálně se střechou, ve verzi GTS neboli Targa s odjímatelnou střechou, kterou jste si dali za přední sedadla, anebo taky v téhle verzi Spider se skládací střechou. Upřímně je to verze, která se mi ze všech tří líbí nejmíň, protože ta plátěná střecha trochu narušuje jinak krásný linie tohodle auta. Navíc to může být taky velký problém pro vaši peněženku. 24 let stará plátěná skládací střecha, to nechceš. Po nových modelech od Ferrari, jako je třeba F8, 488 anebo Portofino, který jsme tady v UKAŠKÁRU měli, je tohle auto obrovský rozdíl a na to bych se tady chtěl primárně soustředit. Protože jak už jsem říkal na začátku, tak auta z 90. let jsou pro spoustu autičkářů to úplně nejlepší, ale většina z nich v nich nikdy neseděla a ani je nikdy neřídila. Naprosto to chápu, sám mám taky několik takových vysněných aut, ve kterých jsem nikdy neseděl a je to naprosto normální. Proto bych chtěl poděkovat Ferrari Scuderia Praha, že nám umožnili si půjčit tady to auto a já se vám můžu pokusit ten zážitek trošku zprostředkovat. Než nasednu dovnitř, tak první oříšek je vůbec najít kliku. Je schovaná tady dole. Potom, co ji najdete, můžete nasednout. Čeká na vás opravdu široký tenhle ten práh a navíc sedíte hodně nízko. Takže to nastupování je ještě vtipnější než u jiných placatých aut. Super devadesátková věc je i klíček od 355. Ovládání klimatizace nenajdete tady, ale tady. Navíc je tady i tlačítko na vypnutí ABS, anebo taky sportovní mod, protože tohle auto z roku 1997 mělo elektronicky stavitelný tlumiče. Ručka na druhé straně a hlavně pedály posunutý hodně doprava, takže to chce úzký boty a taky si to trochu zpřeházet v hlavě. No nic, dáme si trochu toho lechtivého filmu pro vaše uši. Takže jaký je řazení tady s tím legendárním klackem? Je to zajímavý, jak už jsem říkal na začátku, je to trochu porod, ale zároveň je to obrovská sranda a tady k tomu staršímu autu to sedí. Když tam dávám trojku, tak musím trošku tlačit doprava, abych se tam vešel, protože jinak mě čeká zvuk kov na kov, který je takový nepříjemný a přijde mi, že tomu autu lehce ubližuju. 100% se vám tady hodí umět heel and toe. Já ho moc neumím, na to jsem malej pán,
ale občas si tam dám ten meziplyn při podřezení. Bez toho to auto docela dost kope, co je úplně skvělý, že tenhle motor se vytáčí do 8500 otáček, takže... To je skvělý. Ale nebudem si lhát, je to už starší auto, za tu dobu, co já přeřadím z jedničky na dvojku, tak taková F8 už jede asi 130. Tohle auto spíš víc řve, než jede, v porovnání samozřejmě se současnýma autama, ale to, jak se vytáčí, jak se musíte snažit tou řadící pákou, to je prostě super. I já se svýma 177 cm dost trpím tím, že se mi koleno těžko vejde pod volant, to znamená, abych si vykrucoval nohu na ten plyn a tu brzdu, mám s tím fakt problém. V F355 se budou vysoký lidi trpět a pro lidi, kteří mají víc jak 2 metry, je to, si myslím, celkem nereálný. Mára se ještě neprojížděl, ale bude muset mít nohy strašně od sebe, aby se mu sem vešel volant, který je sice polohovatelný, ale já už ho mám úplně nejvíc, co to jde. K citlivosti řízení u nových Ferrari už jsem se vyjadřoval v předchozích dílech. Říkal jsem si, jestli je to novinka, anebo to tak měli vždycky, tak jsem zjistil, že vždycky to tak neměli, protože tady tím volantem opravdu musíte kroutit a není to tak přesný a citlivý, jako u těch novejch. Tohle prostě potřebujete dělat. Až od nějakých těch 6000 se to auto skvěle vytočí a má ten správný zvuk. Nedělal bych tu nic jiného, než jezdil ve vysokých otáčkách. Slušný. 3.09. 3.09. Za to ráno bych sundal tak 2 vteřiny. Minimálně. 1.09. To byla boží rána. Máte 2 metry, tak si ten plagát z té stěny strhněte, protože to je na hovno úplně. Já nevím, jestli je to na té kameře, když takhle to koukám, tak úplně ne, ale jestli je to vidět, tohle musíme natočit i zvenku, protože ty máš kolena skoro jako, no ty je máš nad úrovní páčkama na blinkry. Jako. Já si připadám jak v tom, na motokárách, někde prostě v rodině nebo takhle. Nebo. Jako je třeba důležitý, že máš tady tu hlavovou opěrku, protože... Ty vole, to jo, no. Celkově z toho auta koukáš jako fakt neskutečně ven a nemyslel jsem si, že to bude až tak extrémní, ale je, vypadáš, jak když řídíš Angličáka. No já se tak cítím normálně. Kdybych ukradl nějaký můj klukovi takový to elektrický autíčko a jo. Seděl, tak si připadám. Dámy a pánové, nyní vystoupí stand-up komik Marek Vaňourek se svým číslem, kterak se dostat do Ferrari F355. Takže, Marku, už jenom takhle, jak vedle toho stojíš, tak to vypadá fakt humorně. Nejdřív zadkem napřed, jak nám říkali v komentářích. Jo, takže zadek, tak, ano. Tak, teď si vem tu pilku na železo a uřízni si pravou nohu. Ha ha ha.
Přes tvůj kulech sám nervy. Ale tam prostě nedám, ale. To je... To je skvělý. Vidíš ven nebo koukáš do střechy? Já tě ještě tady cvaknu, to potáš. Tak jo, můžeš. Podrážej se nohama, ale. Co říkáš na legendární řadičku? Já jsem na koncert z těch pedálů a z toho, jak tady sedím, že řadička je to poslední, co mě mrzí tady. To. Jako ty pedály jsou tak extrémně blízko sebe. A spojka je normálně, když kopeš do zdi. Takže za mě asi takhle, jo. Auta z 90. Vys třeba tady, Ferrari F355, je takový pracovní nářadí. Musíš se opravdu snažit, musíš pořádně do všeho jít silou, a to jak do spojky, do řazení, do volantu, vlastně jako do všeho. A v nových autech je to zase vlastně všechno jednoduchý. Takže tohle má rozhodně něco do sebe. Má to duši, má to skvělý zvuk, jako to je prostě úplně boží. Ale rozhodně bych nezatracoval nový auta po tom, co jsme se tady v tom jako starém autě projeli. Za mě jsou prostě pořád nový auta super a ve finále jsem asi zjistil, že jsem ten člověk, který sice vždycky toužil po Deltě, po Countachi, po Testarose, ale ve finále bude spokojenější v tom novodobějším autě, který jede rychlejc, když uděláš něco s vejfukem, tak máš i ten zvuk a já ani jako, i když máme atmosféru oba dva, tak já třeba nefakuju turbo, jo, a vlastně tohle je super, je to jako zažít si to, je to zážitek takovej, ale že bych takovýhle auto chtěl na ježdění a říkal, že jsou to ty nejlepší auta, které kdy byly vyrobený a od té doby už tady do p***y, tak to rozhodně ne. To já s tou souhlasím, za mě ty auta jsou to zážitkový, to jednou za ten měsíc si to ten víkend vytáhnout, projet se s tím, pak to se do garáže, chodit se na to dívat, leštit si to, koukat se na to. Ale abych si měl každý den, to asi jsem dost malý srdcař na tohle. Ale když teda vezmu to, jak se mi tady sedí na prd, fakt těžce na prd, se sem nevejdu, já mám volant, jo, tady nohy vykroucený jak svině, mi kotník bolí jak svině. Tak já. Jako když vidím tvý nohy, jo, který jsou tam úplně narvaný, kolena, které jsou vejš než páčky na ovládání blinkrů a stěračů, no. A hlava, která ti kouká ven, to jako je úplně unreal. No, ale berka, jak je dobrá. No, to je fakt super. Takže se mějte krásně, vidíme se u dalšího dílu a pokud nás máte ještě trošku rádi, klidně dejte odběr. Mějte se, čau. Čus. Poslední dobou jsme si oblíbili ty bonusy, víš, takhle na závěr. Já mám taky ještě jeden bonus, hele. To je neskutečný. Co to je? Za to by se nestyděl ani vlak. Mě to strašně připomíná Matějskou. Prodloužené jízdy. Prodloužené jízdy, jo.